pro našeho nejlepšího básníka a kritika, mistra Psavce. Moje slova jak diamanty, revival. Moje slova jak diamanty jiskří skvělým důvtipem, jejich škoda pro nýmanty, kterými jsem obklopen. Přesto ale to mi věřte, moc rád vám je nabízím. Klidně se pak se mnou měřte, sám vás k tomu vybízím. Kde pak prostě lepší, tedy na mě prostě nemáte. I když 100 let byste žili, flet mi nikdy nedáte. Nedáte, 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 nedáte. Teď jsem trošku v textu u vás, přesto konvalinu na vás.